Hartikovice. Podá lesa směr od náměště. Bude čekat spojka mezi Popůvkama a Hartikovicama, jo. Takže levá dobrá, pravá dobrá.
pravidlo pro nemecoslovenské hrtici. A mezi hrticama a pokuscama má být dvojka. Thank you.
táborem, Jardo, otočka teda, spojka odjela s prvním autem. Jasně, dobrý, otáčíme se, jdeme tam, OK, dobrý. Jeď. Na nějakým táborem první odbočka doprava byla. Proto už jedeme ten kousek. A víme, tam se tím kolik opředej vzadu. To tady nemůžou zhartit z někoho postavit. Ty tak musel být zvednutí, ne? Jede na tady kritici. Já nevím. Jardo, počkej, pomál. Za táborem, to bude tady tato. Tamhle je nějaký ten tábor a za ním první doprava. A hned doprava, tam je tamhle ta dřímačka Nikola, Jardo, tady, jo. Tady a tady. To je ono, tady. Ty vole. Takže to hrně tamhle už je něco vidět, auta. Policajti tam jsou. Nebo tak je to velký. Jarda má tady auto. Budete mít rukavice se ven, tyhle si v létě neberte. Vezměte si ze spolupráce s tou potřebou, vy tak mi bude taky my. Peter, který na pozadí hlásí, přijezd na místo.
požáru příjem.